Milí bratři a sestry, dnes jsme slyšeli dva krásné úryvky božího slova. David se rozhodl dobře žít a nezačít spirálu smrti. Rozhodl se neoplácet zlým za zlé. V evangeliu slyšíme o důležitém rozhodnutí Ježíše Krista. Povolal do své blízkosti apoštoly, které pak pošle do celého světa, tedy i do naší blízkosti. Každý se svého povolání ujal tak nějak po svém. Jak to dopadlo, víme. A my jsme těmito životními příběhy denně obohacováni. V dnešním čtení z knihy Samoelovi pokračuje a graduje příběh prvních dvou pomazaných tedy králu Izraele. David se rozhod podobně jako Bůh nemstí a nedělá nic zbrklého. Naopak uznává Saula za hospodinova pomazaného a dává mu svobodu se rozhodnout. Saula to pak vede k hlubšímu zamyšlení nad svým životem. Přiznám se, že mám velkou radost, když mohu křtít malé děti. Jsem v úžasu, když jsem blízko tomu velkému daru, kdy se z vody a z ducha svatého rodí nové boží děti pro jeho království. Vždy na mě velmi působí obřad, který následuje hned po udělení svátosti křtu. Když už nové křesťany mažu, na hlavě olejem. Církev totiž každého z nás ve svátosti křtu pomazala svatým olejem k trojí apoštolské službě. Stali jsme se tak kristovými kněžími, proroky a králi. Co to znamená, že jsme kněžími? Že máme účast na všeobecném kněžství, Například to, že naše modlitba je cena. Každý zdrávas nebo odčenáš, každé naše srdečné povzdechnutí, každý zralý sebezápor je v božích očích nesmírným pokladem. Stali jsme se také kristovými proroky. Prorok rokuje. Tedy mluví ve jménu božím. Díky rodičům, vychovatelům a různým zkušenostem v církvi jsme poznali, co je v jeho očích dobré a co ne. A Bůh si vybral právě naše ústa do služby. Zapojme je, ačkoliv víme i o svých slabostech. Jen prosím, nezapomeňme, že člověk obrazně řečeno, se chytí z nás na malou lžičku medu, než na litr odsta. Nezapomeňme, že jsme apoštoli, tedy že jsme nebyli posláni konat naše dílo, ale boží dílo. Proto je třeba se neustále učit být pravdivými v božích očích, tedy zdravě pokornými. A konečně jsme byli i my. Pomazání na krále svatým křižmem. Král, jak dobře víme, má odpovědnost za sobě svěřené. I my máme odpovědnost za tento svět a máme spolu ve věcech, skutečnostech a vztazích, do kterých nás Bůh pozval a ještě rád pozve. Nebojme se tedy přijmout odpovědnost za boží věc. Stejně jako dnes zmíněné izraelské krále a Kristovi apoštoli, i nás Bůh zve do svého společenství. On nás vždy rád přijímá, těší a osvěžuje. Chce být s námi. Právě díky svátosti křtu máme podíl na jeho apoštolské službě poselství, které neseme, je radostné. Je jim sám Bůh, který je láska. Zaměřme tedy naši mysl na něj a opět okusme jeho lásku. Vždyť on je ten, který nám vložil do srdce mnoho dobrých impulzů a apoštolských tužeb. Potom můžeme svobodně pozvednout hlavu a udělat svým úsměvem nebo milým slovem někomu okolo nás radost. Tak se ona krásná a spásná boží jiskra dotkne nejen nás, ale také všech našich bližních. Na závěr bych každému rád popřál, ať se i Tatomše svatá pro nás stane povzbuzením do naší služby Bohu. Konec konců, u nás na faře v hranicích máme jeden starý obrázek s hlubokými slovy. Radost v srdci, úsměv na tváři, milé slovo rozdávej rád. To je apostolát.